Moje zhodnocení tohle mistrovství světa je takový trošku smíšený, protože zatímco za tým mužů musím říct, že ten výsledek považuji za úspěch, protože cílem bylo postoupit ze skupiny. V začátku se jevilo trošku jako hodně nadnesený cíl, ale všichni jsme tomu věřili, že na to máme. Že máme na to porazit Zeland i Koreu. Samozřejmě zápas s Koreou trošku úplně nevyšel, ale na druhou stranu věděli jsme, o jaký výsledek potřebujeme hrát, tak aby jsme postoupili. A samozřejmě dostat se mezi 16, nejlepší dostat se do toho playoff bylo tím hlavním cílem a beru to jako úspěch, protože je to první mistrovství světa pro mužský tým, a druhé i vůbec turnaj po hrozně moc letech pro muže, takže určitě to bere jako velký úspěch. Navíc jsme tady s hodně mladým týmem, který má 18-letýho quarterbacka, který se s tímhletím mistrovství popasoval, musím říct, skvěle. Máme 17-letýho centra, který zahrál výborné zápasy a zbytek týmu šlapal opravdu skvěle. A věřím tomu, že do budoucna určitě máme dobře nakročeno a že ten program je nastartovaný dobře. A samozřejmě trošku máme problém v defense, ale to je bohužel ten přechod z toho tacklu na ten flag. Tam ještě trošku ztrácíme, ale když na tomhle tom zapracujeme, tak se dokážeme opravdu měřit skoro s každým soupeřem, protože alespoň teda v Evropě, protože s Německem jsme odehráli úplně fantastický zápas, kdy jsme z každého driveu téměř skórovali. Takže věřím tomu, že už jsme se na tyhle ty týmy dotáhli. Co se týče té světové špičky, tak tam samozřejmě že ztrácíme a chvíli ztrácet budeme. Ale věřím tomu, že 4 roky do olympiády máme na čem pracovat a víme na čem. Je dobrý, že prostě víme na čem. Tyhle ty turnaje jsou pro nás v tomhletom hrozně důležitý, aby jsme věděli, na čem musíme pracovat. A co se týče týmu žen, tak to bohužel pro všechny je momentálně zklamání, protože čekali jsme samozřejmě mnohem lepší výsledek, čekali jsme postup ze skupiny a tam nám to bohužel uteklo o ten zápas s Izraelí. Ty předchozí zápasy jsme si trošku věřili na lepší výsledek, ale je to bohužel tak, jak to je a víme nad čem právě u holek musíme zapracovat. Tam bylo jednoznačně velký rozdíly v atletičnosti, velký rozdíly v tom, jak přistupujeme k bránění a samozřejmě musíme ten tým trošku omladit. Je to vidět, že ztrácíme už právě na té rychlosti. Uvidíme, jak se tenhle ten turnaj analyzují koučové, který mají i po tomhle mistrovství určitě důvěru a musíme si říct to a jak, co je potřeba změnit, tak aby jsme v tom programu udělali nějaké změny a mohli pracovat do budoucna.